Kapitola 22. Citát. Ani na moment nemohu uvěřit, že by život vznikl nejprve na této nevýznamné kouli, kterou nazýváme Zemí. Ty částice, které se spojily, aby na této naší planetě vytvořily živé tvory, pocházejí pravděpodobně z nějakého jiného tělesa, kde si ve vesmíru. Thomas Alva Edison sdílá deník a všelijaká pozorování. Ráno dalšího dne bylo jiskrné a z nějakého důvodu se zdálo být nové a plné naděje. Podívala jsem se na budík. Byl to můj oblíbený kus bižuterie. Vozila jsem tenhle budík s sebou kolem celého světa. Ukazoval 9.00 10. července. Pomyslela jsem si, jaké je asi počasí v Londýně. Jak si jsem si to vizualizovala. Uviděla jsem déšť a temné ulice a lidi schované pod deštníky. Viděla jsem Garyho, jak vychází z metra a jde směrem k parlamentu. Zajímalo by mě, jestli je moje vizualizace skutečná, a nebo je to jen fantazie. Oblékla jsem si kanady, kalhoty, blůzu a svetr a vyšla ven. Na druhé stranice silnice seděl David na kamenné zítce. Myslel jsem si, že bychom mohli jet do Atauri, řekl. Ale nejdřív pro tebe připravím pár vajec. Tady nahoře není moc bohatý jídelníček, viď? Zamrkal, otočil se na patě a zmizel v restauraci. Bezzubá žena s dítětem vyšla ven s košem plným zeleniny a nesla ho k našemu autu. Pojede s námi, řekl David a podal mi horké mléko a dvě oloupaná vejce. Potřebuje prodat zeleninu a nestává se jí často, že by ji někdo odvezl. Celá potěšená vykouzlila bezzubý úsměv a sedla si na zadní sedadlo. Skoro se mi chtělo obstarat jí nějaký normální umělý chrup. Ranní úsvit nad Andami byl jiný než v Himaláji. Stíny byly širší a horizontálnější, protože hory samotné jsou rozložitější. Spíš se podobají nahrbeným pláním. Zlaté pruhy pšenice se jemně kývaly v ranním vánku, ovce a krávy a lamy se líně loudaly po stranách silnice a občas se mezi ně připletly batolící se děti, jejichž matky nesly na zádech v oranžovo-růžových vacích jejich sourozence. Snědla jsem svá vejce a David se bavil španělsky se ženou, která seděla vzadu. Žena uviděla můj prsten s hodinkami. Dotkla se ho. Měla teplé ruce a řekla něco španělsky. David řekl, chce tvůj prstýnek, zdá se jí krásný a chce ho. Hned jsem pocítila, jak se něco uvnitř mě zablokovalo. Věnovala bych svůj oblíbený kus bižuterie a své spojení s reálným světem, jelikož šlo o hodinky této neznámé dámě. Viděla jsem, že mě David pozoruje. Žena vzala do své ruky můj prst a sundala mi prstýnek. Nebránila jsem se, uchopila ho a prohlížela si ho proti slunci. Co by ji udělalo šťastnou? Zeptala jsem se Davida. Zeptej se, co by ji potěšilo? Co by ji učinilo skutečně šťastnou? Udělal to a ona odvětila. Prstínky a jiné věci. Řekla jsem, to by vám přineslo větší štěstí než samotný pocit štěstí. O, ano, řekla přesvědčivě, protože by to pomohlo mé rodině. Natáhla si prstýnek na prst, prohlížela si ho a usmívala se. Co je tohle? Zeptala se opět a ukazovala na krabici s papírovými kapesníky. Je to jako toaletní papír. Podala jsem jí krabici a ukázala jí, jak se to používá. Popadla jí, obracela jí na všechny strany a zkoumala každý roh. A pak pomalu vytáhla první kapesník. Když se na jeho místě objevil další, užasla. Ale ona si s krabicí jen nehrála. Ona kapesníky používala. Skřížila ruce na svém dítěti na klíně a dívala se na prstýnek. Neříkala jsem nic. Sledovala jsem dění,
A úplně se styděla za svůj strach, že si ho ponechá. Proč jsem prostě neřekla, je váš, já si mohu koupit jiný. Ale to jsem nemohla, byl mi příliš blízký, protože se k němu vázalo plno vzpomínek. Ale to se netýkalo jen tohoto prstenu. Stejné to bylo s jakoukoliv věcí, která byla součástí nějakého osobního zážitku. Nešlo tu o peněžní hodnotu takové věci. Byla v tom emocionální vazba. Skoro jako by věci byly doplňkem investice do lásky. A takové věci byly vždycky při ruce, když jsem je potřebovala. Nikdy mě neopustily, byly trvalé. A jediné, co jsem musela udělat, bylo vztáhnout ruku, dotknout se jich a byly tam. Byla jsem na nich závislá. S nimi jsem se cítila v bezpečí, protože za nimi stály lidé, jejichž lásku jsem si přála ze všeho nejvíc. Má snad chamtivost svůj původ zde? Je to snad z velké většiny jen manifestace nadší potřeby lidské lásky, které máme jaksi stále nedostatek? Je cenný papír anebo plyšový medvídek začátkem nahrazování lásky majetkem? Hleděla jsem na ráno v horách a cítila jsem, že David sleduje mé myšlenky. Nad námi se v bílých oblacích rýsovaly vysoké hory pokryté ledem a sněhem. To jsou Atapaljana Ice Peaks, řekl David. Sledla jsem k ním, jako by se tyčily nad reálným světem. Bílé a půvabné a majestátní. Jaké je tam asi v horách počasí? Jestli pak za nimi leží Shangri-La? A jaké pak to asi je vylézt na vrchol pěšky? Byla jste v Ice Peaks? Zeptala se žena. Ne, odpověděla jsem. Vy ano. Ach ne, řekla. Ale mnozí lidé viděli přilétat létající talíře z druhé strany hor. Máte ve vašich horách ve Spojených státech také létající disky? Otočila jsem se na sedladle a podívala se jí do očí. Měli nevinný a lhostejný výraz. Ano, řekla jsem, asi ano. Ale já jsem ještě žádný neviděla. Nechávají na zemi značky, řekla. A když se k ním hodně přiblížíte, dostanou strach a uletí. Objevují se v noci, když je příliš zima. Zima na to, abychom je pozorovali. Hodně jich proplouvá po obloze tam a zpět. Vzala jsem si z krabice jeden papírový kapesník a vysmrkala se. Což jsou zač? Co myslíte? Zeptala jsem se. Já na to nemám žádný názor. Já jen poslouchám, řekla. No a co dělají? Vědci sem přijíždějí zkoumat a říkají, že my jsme úplné nic ve srovnání s těmi disky. A co myslíte, že ty disky dělají? Přicházejí z Venuše. Z Venuše? Ano, vědci nám to říkali. Prý studují naší planetu. A máte z nich strach? Zeptala jsem se. Ne, jeden můj přítel viděl jeden disk přistát a šel k němu. Ale sotva se přiblížil, ten disk odletěl. On si myslí, že se ho ti lidé báli. A proč? Protože byl větší než oni. Čekala jsem, že bude pokračovat, ale nepokračovala. Jen se dívala z okna. Nešlo o to, že by nechtěla mluvit. Jen jí to téma prostě moc nezajímalo a asi už vyčerpala své možnosti. Či snad chtěla být zdvořilá a uspokojit cizinčinu zvědavost. Každopádně držela hlavičku dítěte a pustila se do živého rozhovoru o prodávání své zeleniny a o tom, jak stoupají ceny. Řekla, že slyšela, že my používáme nějaký chemický lék, aby byla naše zelenina větší a chtěla se dozvědět, jak by k němu mohla přijít. Snažila jsem se vstřebat, co říkala vůbec ta žena. Slunce teď stálo přímo na Ice Peaks a způsobovalo, že se hory blištěly. U rozcestí nás zastavili tři policajti a ptali se Davida, kam jedeme a proč. Nepokrytě na nás civěli.
Když viděli, že přijíždějí cizinci, varovali nás před výtržnostmi Huancayo, kam jsme nejeli, a propustili nás. Čím jsme byli blíž k městu, tím bylo podél cesty víc lidí. Tu a tam jsme viděli muže oděného do černých západních šatů. Když jsou takhle oblečeni, drží smutek, řekl David. Žena hovořila o svých dětech a řekla, že jich má 5. Že prý už jich víc nechtěla a tak se s mužem dohodli, že spolu nebudou spát. Když jsem se zmínila o antikoncepčních prostředcích, moc tomu neporozuměla, protože vůbec neznala své tělo. Byla mladá, po 30, a stejně tak i její přátelé, kteří měli všichni stejný problém. Žádný z jejich přátel nežil sexuálně ve snaze zabránit rozrůstání svých rodin. Směrem k Atauře teď kráčelo více žen s pruhovanými brašnami na zádech. Na hlavě měly obvyklé bílé klobouky se širokou střechou a na sobě sukně s bílými dráždivými spodničkami a vypadaly, jako by měly vystupovat v nějakém filmu. Všude pobíhali psy a když jsme vyjeli do města, první, co jsem uslyšela, byla nahrávka s Nýlem Sedakou linoucí se z hudebního automatu. Zaparkovali jsme a šli se projít. Dívala jsem se za ní a David mě pozoroval. Pouliční bazary prodávaly všechno od ložního prádla přes čerstvě zasazenou kávu po staré nahrávky. Slunce teď bylo horké, ale ve stínu domů bylo příjemně. V každém obchodě visel obrázek Krista a pod ním hořela svíčka. Lidé se potloukali kolem a srkali sladkou kukuřičnou kolu nazývanou majíz. Přes čerstvé ovoce a zeleninu se honili psy. Nad sluncem zalitých ulicích byly rozloženy k prodeji lana, boty, tuby z umělé hmoty, fazole, hrách a obarvené látky. Mladí chlapci si půjčovali na čtení komiksy a jedna žena splétala lano, které si právě koupila. Vedle hrací skřínky v restauraci stál starý muž, oblečený do ošoupaných kalhot, cviček, hnědého plstěného klobouku s květinou za levým uchem a šedivého, roztrženého svetru. Pohyboval se plynule, ale úplně mimo rytmus a rozplýval se u písničky Elvise Presleyho. Ze zadní kapsy mu vyčnívala prázdná láhev od Inca Coly a šoural se k lidem sedícím v restauraci a vyžebrával jídlo, které ihned uložil do hnědého plstěného klobouku. Naproti němu seděl za stolem muž a jedl polévku. Byl očividně opilý a vykřikoval na stěnu obscénosti. Na konci ulice čekali mladí lidé na otevření kina. Hráli The Ten Commandments, čili desatero přikázání, a tyrkysová mříž stepaného železa oddělovala lidi od pokladny. Naše známá nás dohonila a vedla nás ke stánku s bylinkami. Na dece tam byly rozložené malé hromádky bylinek, které podle jejich slov vyléčí skoro každou lidskou nemoc. Tara na astma, valeriána na nervový systém, irkampury na játra, zažívání, cukrovku, žlučník a pálení žáhy. Koupila jsem si pár bylinek na čaj a všimla si i kůry stromu zvaného sangrenáda, která je dobrá na vředy. Měla jsem si ji tehdy koupit taky. Na kraji chodníku seděly 3 ženy. Jedna kojila dítě a druhou ruku měla položenou na klíně své přítelkyně a třetí žena hladila psa, který vedle nich ohryzával kost. Nějaký muž roztíral sirný prach po střeše svého bílého klobouku, aby byl tuhý. A vedle něj byl vyložený sýr vyrobený z vařeného mléka, zvaného kesíjo. Na trhu s květinami mi přicházely oči z pohádkové výstavy gladiol, 7 krásek, španělských karafiátů, kohoutích hřebínků, chryzantém a narcisů. A kolem květin chodili děti a jedli peruánský popcorn s cukrem. Naše žena mezitím rozložila svou zeleninu k prodeji. A pořád ještě měla na ruce můj prsten. Snažila jsem se na to nemyslet. Věděla jsem, že ji později zase uvidím. Chodili jsme s Davidem, až jsme dostali hlad.
Sedli jsme si do poloodkryté restaurace a dali si rýži a fazole ozdobené cibulí a polité pálivou omáčkou s názvem Rokoto, což musela být ta nejostřejší omáčka pod sluncem. Líbí se ti tady? Zeptala jsem se Davida. Ano, řekl. Je to reálný svět. Ti lidé nic nepředstírají. Jsou tím, čím jsou. Jsou prostí. Možná, když je lidem dobře, řekla jsem, ubližují víc jeden druhému. Možná bychom měli všichni zůstat chudí a muset bojovat. Ne, řekl. To si nemyslím. To by popíralo vývoj a touhu po lepším životě. Ne. Odpověď na tuto otázku se pro mě stalo krédem. Chceš ji slyšet? Jistě. Odkašlal si a jakoby přednášel na střední škole, řekl. Tvrdě pracuj. Nelži. A snaž se nikomu neubližovat. To je všechno. Takhle já žiju. A připomínám si tuhle filozofii každý den. Naučil jsem se na ní nikdy nezapomínat. Stává se ti někdy, že se cítíš deprimovaný a osamělý? Ano. A jak se s tím vyrovnáváš? Řekl bych, že štěstí je vědět, v co věříš. Ale kdo o sobě nepochybuje, stává se domýšlivým a nebezpečným. Ano. Ale domýšlivý člověk chce, aby každý věřil tomu, čemu věří on. Chvilku jsem se zamyslela. Myslíš, že já se chovám stejně? Cože? Že chci, aby bylo všechno po mém? David odložil vidličku a řekl. Z toho, jak jsem tě mohl poznat, musím říci, že ano. Cítila jsem se, jako kdyby mě uhodil a oči se mi zalily slzami. Co se děje? Řekl. Snažila jsem se potlačit slzy, ale vůbec jsem nemohla. Cítila jsem, jak se mi koulí po tvářích a jak Davidovi měkké, modré oči hledí hluboko do mého nitra. A v tu chvíli jsem byla zaplavena poznáním. David natáhl ruku a otřel mi slzu z tváře. Tahle ušla dlouhou cestu dolů, řekl. Stejnou cestu musíme ujít my všichni, než zjistíme, kdo jsme. Odmlčel se. Je tohle hlavní důvod, proč se neshodneš se svým přítelem? Zeptal se. Snažila jsem se mluvit zřetelně. S mým přítelem? Ano, řekl David. Musí existovat nějaký muž, kterého miluješ a jezdíš za ním pořád na ta nejpodivnější místa. Jako to dělám s tebou? Vlastně ano, řekl. Myslím, že je pravda, co jsi o mě řekl. A naše problémy jsou asi nevyhnutelné. Já chci, aby se podíval na to, co dělá. A on ne, neudělá to. A asi ho chci přinutit, aby viděl věci, jak je vidím já. Kdyby se tak skutečně podíval, našel by svou vlastní cestu, ale on to neudělá, bojí se toho. A já se s tím asi budu muset smířit. Jestli on sám chce ignorovat pravdu o sobě, asi mu prostě musím dopřát tu možnost. Co říkáš? Má na to právo? Asi. David se naklonil nad stůl a vzal mě za ruku. A ty naopak, řekl. Máš mysl jako naftový vrták. Jsi jedním z lidí, kteří se budou s druhými hádat, ale najdeš i cestu k sobě. Ty máš tu osobní odvahu, nebo jak to chceš nazvat, aby ses na sebe upřímně podívala a když jednou vidíš, co děláš, jsi k sobě nemilosrdná. Ale neměla bys být na sebe tak tvrdá, jak už jsem řekl. Měj trpělivost sama se sebou. Proč mě něha vždycky tak rozpláče? No tak, řekl David. Já jsem prošel tím též. Vždyť víš,
Musíš se dostat tam, kde chceš být. A kde chci být? Zašeptala jsem. Tam, kde žiješ. Ne. Kde hluboko a zásadně žiješ. Toho chceš dosáhnout, ne? Necítíš to tak? Mám pocit, jako by všechno, co jsem prožilo, byl pouhý klam a náhražka. A ukazuje se téměř, že téměř všechno, co jsem prožila a v co jsem věřila, byl mýtus. Co třeba? Třeba jsem si myslela, že když zemřu, je konec. Věřila jsem, že co vidím, to existuje. Věřila jsem, že není nic víc a nic míň než tady a teď. A že je to všechno, čím se mám zabývat. Věřila jsem, že život, který vede lidská rasa, je reálný a materiální. A teď zjišťuji, že hrajeme určité role v nějaké duchovní hře s nekonečným scénářem. Takže když se zamyslím nad tím, jak jsem dosud hrála svoji roli, tak tedy nejsem moc nadšená. Ale my všichni to tak cítíme, ne? A kromě toho, čeho se bojíš? Budeš hrát další roli po skončení této a další po ní. Budeš vlastně hrát své role tak dlouho, dokud je nezahraješ dobře, Shirley. Smála jsem se a prskala jsem. Snědla jsem ještě trochu fazolí a pálivé omáčky. Ježiš. Tahle pálivá omáčka je hrozná, řekla jsem. Tyčou mi z ní slzy. Život je jako pálivá omáčka, Shirley. Jakmile se z ní začneš radovat, přinutí tě k pláči. A klíčem je akceptovat tuhle kombinaci. A nemůžeš akceptovat nic, dokud neakceptuješ sebe. A abys mohla akceptovat sebe, musíš se poznat. Kristus řekl, poznej sám sebe. A pak buď věrná sama sobě. Protože ty jsi mikrokosmos uprostřed kosmu. Opřela jsem se a povzdechla si. Měla jsem úplně zdřevěnělé nohy od sezení a potřebovala jsem vstát, protáhnout se a chodit. David zaplatil účet a vyšli jsme ven. Lidé si balili své zboží, aby to stihli do západu slunce. A v horách slunce diktovalo vlastně veškerý obchod, činnost a chování. Chvilku jsme brouzdali kolem. David si u jednoho stánku se sladkostmi koupil Inka kolu a já jsem snědla mandarinku. Žena se zeleninou a mým prstínkem zmizela. Buď jí svezl někdo jiný, nebo zůstává ve městě. Nastoupili jsme s Davidem do auta a vraceli se zpátky do Llocllampampa. První večerní světlo bylo jasné a fialovo-modré. Rozlehlé pláně u Atauri byly posety lidmi vlekoucími se domů na noc. V dálce štěkali psy a jedno nebo dvě děti plakali. David při cestě mlčel. A já jsem myslela na to, co mi řekl. Že chci, aby byl život takový, jak ho chci já. A chci si diktovat podmínky. Že když jsem někoho milovala, chtěla jsem po něm, aby se na sebe podíval tak zblízka, jak jsem se snažila pohledět já na sebe. On to nevyslovil jako obvinění. Spíš jako upozornění, že si to budu muset připustit, jestli se chci pohnout z místa. A poznamenal také, že můj silný nátlak, aby ostatní analyzovali sami sebe, nebyl až tak nesprávný, protože to dotlačilo k určitému pokroku, ale měla bych respektovat jejich neschopnost anebo odpor k tomu, aby to učinili, jestliže nechtějí. Já sama mám vlastně problémy, abych uviděla pravdu, tak proč bych nemohla uznat skutečnost, že ostatní zažívají stejnou bolest? Gary musel opravdu projít peklem. Miluje mě a tak se stará o to, co si myslím, ale na druhou stranu považuje za nemožné, aby se na sebe podíval tak, jak ví, že by mě to potěšilo. Často mi říkal, že cítí svou neschopnost, aby dostál mým očekáváním. Věděla jsem, co tím míní.
Žádný muž by nemohl žít s takovou výzvou. Musel být sám sebou a ne mužem, jakým jsem chtěla já, aby byl. A jestli to nestačilo, tak to prostě nestačilo. Slunce teď už úplně zapadlo a život v horách se točil kolem slunce. A já jsem cítila, jak se můj žaludek usadil. Když jsem měla v pohodě žaludek, byla jsem v pohodě celá. A David byl ponořený do řízení, díval se přímo před sebe a nic neříkal. A pak se ke mně otočil. Šedl, řekl, musím ti něco vyprávět. O dívce jménem Mayan. Jistě, řekla jsem tiše, cokoliv chceš. Chvilku jsme jeli mlčky a on potom řekl. Pokládej mi otázky, abych mohla začít nějak dobře. Ano? Dobře, řekla jsem a ta hra se mi líbila. Takže byli jste milenci? Vlastně ano, řekl. Ale nebyla to obyčejná milostná aféra. Šlo spíš o jakousi kosmickou milostnou aféru. Zachichotala jsem se pro sebe a pomyslela si, že všechny milostné aféry vypadají jako kosmické, když je v nich člověk zapletený. Dobrá, to chápu. A co dělala? Chci říct, jaké měla zaměstnání? David si zapálil cigaretu a otevřel okno. Vlastně je geoložka. Byla tady nahoře s archeologickou expedicí. Tady? Aha. Tak vy jste tedy zažívali svůj milostný vztah tady nahoře, v Sirných lázních a na březích bublající řeky Mantaro? Uvědomovala jsem si, jak sarkasticky to musí znít, ale dělal jsem to jen proto, aby pro Davida nebylo tak těžké o tom vyprávět. Vůbec nereagoval. Ne, řekl. Byl jsem tady se dvěma dalšími hochy a jen tak jsme se potloukali kolem, když jsem ji potkal. Aha, loh v horách, řekla jsem a zacházela jsem příliš daleko. Ale nebylo vidět žádnou reakci. Ne, řekl. Tak to nebylo. Já jsem se jednoho dne ráno procházel sám a ona přijela po téhle cestě ve starém Pontiaku. Zastavila a vystoupila. Když jsem ji poprvé uviděl, pomyslel jsem si, že je to ta nejkrásnější žena, kterou jsem kdy viděl. Byla skoro průsvitná a kůže jí zářila. Nevšiml jsem si, co měla na sobě. Asi džíny. Ale pohybovala se, jako by plula. A pamatuju si, že jsem nemohl odtrhnout oči od její tváře. Nevím. To byl takový celkový dojem. Prostě mi to vyrazilo dech. A přece jsem byl naprosto a nádherně v klidu. Pociťoval jsem mír. Všimla jsem si, že když David popisoval své pocity, obličej se mu uvolnil a veškeré svalové napětí, které se mu obvykle zračilo v obličeji, se úplně vytratilo. Znělo to, jako by byl trvale hypnotizován. A jak jinak vypadala? Zeptala jsem se. Malá, řekl. Úplně malá a útlá, s dlouhými, hustými, černými vlasy, s touto nádhernou, bílou, průsvitnou kůží a s temně černýma očima, téměř ve tvaru mandlí. Nebyly to šikmé orientální oči. Byly jen trochu umístěné na křivo. Přišla ke mně, téměř jakoby věděla, že na ní čekám. A začali jsme se spolu procházet. A nejpodivnější na tom bylo, ač to v té chvíli tak nevypadalo, že jsme na sebe vůbec nepromluvili. Jakoby to nebylo potřeba. Nikdy jsem něco takového dříve nezažil a příliš jsem o tom nepřemýšlel. Měl jsem pocit, že ona stejně ví, na co myslím.
David přerušil vyprávění a vzpomínal. Jo, pokračoval a potřásal hlavou plnou vzpomínek. Po chvíli mě napadlo, že bych měl něco říct. Tak jsem se jí zeptal, co dělá tady nahoře. A ona řekla, že je tu se svými lidmi a že provádějí nějaké geologické výzkumy v horách. A to znělo přijatelně. Zeptal jsem se jí, co je to za lidi. Řekla, že mi to poví později. Zeptal jsem se jí, odkud pochází. A řekla, že mi to také poví až později. Ale z nějakého důvodu, který nemohu objasnit, jsem cítil, že se nemusela ptát. Jak to myslíš? Zeptala jsem se a cítila, že je David ve vzpomínkách na své neobvyklé setkání úplně v jiném světě. No, řekl David váhavě. Už jsi zažila ten pocit, když potkáš někoho úplně cizího a ten jakoby tě dokonale znal a rozuměl ti. Tak tohle, to bylo něco naprosto podobného. Cítil jsem, že ona o mě všechno ví a jen mi dává čas, abych si na tu myšlenku zvykl. David se díval před sebe a mlčky přemýšlel. A ty, otázala jsem se, ty jsi měl taky pocit, že ji znáš? Čekala jsem, že mi řekne, že měl pocit, jako by ji znal z jiného života anebo něco takového. Ne, vůbec ne. Váhal. A potom, pokračoval, jsme šli dál a ona brzy začala vyprávět o nejrůznějších věcech. O světě, vládách, různých přístupech v různých zemích, o Bohu, o jazycích. Byla to pro mě úplně španělská vesnice. Pochop, tehdy jsem se ničím takovým vůbec nezabýval. Takže se to stalo už před časem? Jo, před dlouhou dobou. Začal jsem si myslet, že je nějakým mezinárodním špionem, jen jsem nemohl zjistit, čí. Mluvila o negativní energii některých našich světových vůdců a o tom, jak by měli lidé věřit v sebe a že nejdůležitější vztah je ten mezi každou duší a Bohem. Zeptal jsem se jí, jestli je náboženský fanatik. Zasmála se a řekla, že v určitém ohledu je ještě mnohem fanatičtější. Ale kdybychom opravdu pochopili, o čem Kristus mluvil, nenazývali bychom to fanatismem. Povídala a povídala. Večeřili jsme a ona mluvila. Rád jsem se s ní bavil a naslouchal jí a trávil s ní čas. Ale prostě jsem nevěděl, kam mám zařadit většinu toho, o čem mluvila. Po nějakém čase jsem se jí zeptal, kde bydlí, ale neřekla mi to. Tak jsem nenaléhal. Pak se usmála a řekla, že musí odejít, ale že ji opět uvidím. Objevila se dalšího dne a našla mě. A zase jsme celý den chodili a ona mluvila a mluvila. A vždycky jenom o důležitých věcech. Nemohla jsem přijít na to, co za tím vším je, a řekl jsem jí to. Ona mi řekla, že až přijde čas, poví mi to, ale jestli mám pocit, že se od ní něco učím, ať jsem klidný a nechám tomu volný průběh. Každý den jsme se takhle procházeli po těchto kopcích a každý den mě našla, ať jsem byl kdekoliv. Hovořili jsme o mnoha věcech. Potom jsme jednoho dne seděli u řeky a ona začala velmi podrobně mluvit o lidské duši a co to vlastně je. Než jsem potkal Majan, naprosto jsem se nestaral o to, jestli existuje život po smrti, anebo jestli je Bůh naživu a podobně. A duše, Ježíši. Ale naslouchal jsem jí a po chvíli jsem zjistil, že to vypadá, jako by mi předávala nějaké důležité vědecké informace. Řekla, že si to mám zapsat, protože je v mých silách tyto informace vstřebat a jednoho dne je předám správnému člověku, který se postará o to, aby se dostali dál. Možná si tím člověkem ty, Cheryl. Já?
zeptala jsem se v úžasu. Celá jsem se vžila do jeho historky o Majan, ale vůbec jsem se neviděla jako její součást. Možná. Ona řekla, ať si všechno, čemu mě učí, nahrávám. Což jsem i dělal. A řekla, ať to všechno potom zapíšu, abych se k tomu mohl kdykoliv vrátit a ukazovat to ostatním. Aha, a zapsal jsi to? Ano, chtěla bys si to přečíst. No jistě, ale mám pocit, že mi pořád uniká to hlavní. Proč jsi mi nedal své poznámky od Majan spolu s tím materiálem ke čtení, který jsi mi dával? No kvůli tomu, kým je? Kým je? To jako co? David se začervenal a pak se sebral. Polož mi ještě pár otázek, řekl namáhavě. No, tohle bylo víc než jen prostý příběh o tom, jak se chlapec setká s dívkou v horách. Tady šlo prostě o nějaký druh terapie. Dobrá, řekla jsem. Majan, to je exotické jméno. Odkud pochází? David típnul cigaretu. Myslíš, z jaké země, anebo z jakého města? Jo? Nechápala jsem, proč z toho dělá takovou vědu. No, podle toho, jak jsi ji popsal, to vypadá, že je z nějaké exotické země. Tak pochází z Polynésie? Ne, z větší dálky. Z větší dálky. Jak to myslíš? Dál na východ? Je z Japonska? A nebo z Číny? Ne na východ. Víc nahoru. Víc nahoru? Připadala jsem si jako seriózní člověk lapený v estrádě. Ano, víc nahoru a víc mimo. Davide, řekla jsem. Hele, teď si to ty, kdo je úplně mimo. Na co si to tady hrajeme? Tak mi to řekni. To je fakt hloupá hra. Úvod byl už dost dlouhý, tak mi to pověz. Odkud může pocházet, že je to tak těžké vyslovit z jiné planety? David se otočil, sundal obě ruce z volantu a držel je ve vzduchu. Uhodla jsi, řekl. Je to prostě tak. Co? Pro Kristovy rány, cože? Co jsi právě vyslovila? Že je Majan z jiné planety? Ano. Tohle pro mě bylo tak těžké ti říct. Ale je to pravda, přísám Bohu, že je to pravda. Hele, a několikrát mi to i dokázala, to ti budu ještě vyprávět. Ucítila jsem, jak mi naprosto sklaplo. Vyndala jsem si z krabičky jednu z Davidových cigaret a zapálila ji a vdechovala kouř. Otevřela jsem okno a foukala kouř do nočního vzduchu. Pak jsem se s cigaretou v ruce opřela do sedadla, položila jsem nohy na palubní desku a kouřila. Vybavuji si detailně každý pohyb, který jsem udělala, protože to, co se mi honilo hlavou, bylo, že mluví vážně. Vím, že to musí znít bláznivě, ale skutečně jsem cítila, že David není hlupák a nemá halucinace a nevymýšlí si. Mlčky jsme jeli dál. Nic jsem neříkala. Ani David. Byla jasná, suchá a studená noc. Hvězdy visely na obloze jako zirkony a já jsem zhlédla. Opravdu jsem ho slyšela říci to, co řekl. Byl to muž, kterému jsem věřila a byl tak pevně spojen s mým rostoucím duchovním porozuměním, že jsem prostě věřila, že on věří tomu, co řekl. Vlastně jsem slyšela o pár lidech, kteří prohlašovali, že se setkali s mimozemšťany. Ale nikdy jsem se nedostala do pozice, kdybych musela ohodnotit jejich důvěryhodnost. Přenechala jsem to vědcům anebo psychologům. Ale teď to vypadalo,
že budu muset vynést nějaký soud nad mým přítelem. Dívala jsem se na hvězdy a vzpomínala na dalekohled, o který jsem jako dítě žádala celé měsíce a nakonec jsem ho dostala k Vánocům. Celé noci jsem se dívala tím dalekohledem na nebe a nějak jsem cítila, že tam patřím. A netoužil potom snad každý člověk. Nebyla nebesa připomínkou pro lidstvo, že patří do magické soustavy vesmíru? Že jsme všichni nedílnou součástí gigantické vesmírné skládanky, která nám nebyla jasná, protože máme jen omezené třírozměrné vnímání? Toužili snad David a jiní tak vroucně potom, aby pochopili, že skutečně věřili, že se setkali s částí té kosmické skládanky? Kouřila jsem a občas jsem se zhluboka nadechla a uvědomovala si ten protiklad, že toužím po čerstvém vzduchu a zároveň si znečisťuji vlastní plíce. Když jsme dorazili, byla Ďokla Pampa temná a tichá. Vedle našeho hotelu se pár selat rýpalo ve staré pneumatice a pochutnávalo si na rozdrcených zrnech a jejich matka trpělivě přihlížela. Žena s dítětem se nevrátila. Její matka uvařila k večeři ledvinky ve vinné omáčce. Horký chléb byl čerstvě upečený a kapalo z něj rozehřáté máslo. Z věšáku na trámu nad námi visely dvě petrolejové lampy a osvětlovaly náš stůl. Jak se kolem našeho stolu motali děti a přihlíželi, jak jíme, slyšeli jsme z rádia přenos fotbalového zápasu. Tahle starší žena používala na vaření plynový sporák, který byl napájen propanem z trubek na kraji silnice. Sporák, výlevka a lednička stály u jedné ze stěn restaurace a nebyly téměř vůbec osvětleny. Dnes je krásná noc, řekla starší žena Davidovi. Byla by to dobrá noc pro astronomy. David si protáhl ruce nad hlavou a vzdychl. Pak se jí vcelku nedbale zeptal španělsky. Viděla jste někdy UFO? Ach ano, řekla, mnohokrát. A můj strýc viděl, jak vletěli přímo do jezera Titicaca a zmizeli v něm. On se nejdřív bál, protože si myslel, že se pomátl, ukázala si na čelo. Ale pak mu několik jeho přátel vyprávělo, že viděli to též. A pak se mu ulevilo. David znovu zhluboka vzdychl. Jakoby pomohlo, co ta žena řekla. Ona odešla ke sporáku, aby nám podala jídlo a já ji následovala. Co myslíte, že jsou zač? Řekla jsem a cítila se jako jedna z tisíce turistů, kteří museli pokládat tu též otázku. Postavila před nás na stůl jídlo. Mimozemšťané, řekla. To ví každý. Myslíte, že jsou přátelští? Zeptala jsem se. Nevím. Myslím, že ano, řekla. Žijí vysoko v horách a létají se svými talíři pod hory, aby je nikdo nemohl najít. Já se omlouvám, ale už mi tady zase leze Matilda po knížce. Já ji musím asi odstrčit. Moment. Přinesla nám chléb, abychom ho přikusovali k jídlu a zeptala se, jestli se nám líbilo v Atauře. Přikyvovala se a usmívala se. Ale nevypadalo to, že by jí zvlášť zajímalo předchozí téma naší konverzace. Stejně jako pro naši přítelkyni v autě, nebyly mimozemšťané v těchto místech ani pro ní důležití. Byla to zvláštnost, která neměla vůbec vliv na jejich život. A daleko větší význam pro ně měl každodenní život, to, aby vyšli z penězi. Nyní, když dostála svým konverzačním povinnostem, nám jednoduše prostřela stůl a odešla za svými dalšími povinnostmi. Dívala jsem se na Davida přes kouřící hrnec. Neměla jsem hlad. Takhle se chovají všichni tady nahoře, řekl David omluvně. Oni si prostě na to zvykli. Diví se, proč to lidi jako jsme mi tak zajímá. Smějí se astronomům, kteří sem přijíždějí provádět výzkumy a čekat. A říkají, že se disky nikdy neobjeví, když jsou tady oni. Říkají, že lidé z disku jsou rádi sami a lidé z hor to respektují.
Lidé z hor nevědí, proč jsou lidé z disku tady, s výjimkou toho, že mnoho jich tvrdí, že v horách dobývají nerosty. A oni se jich nebojí. Asi ne. Říkají, že nikdy nikomu neublížili. Spíš utíkají. A hodně lidí je vidělo. Shirley, řekl David, každý, s kým jsem tady nahoře mluvil, má po ruce nějakou historku s létajícím talířem. Úplně každý. Dívala jsem se mu do očí a ty byly klidné a zračilo se v nich ulehčení. Davide, řekla jsem, kde bych mohla najít tvoji Majan? Podíval se na mě a pohnul rameny, jako by mu z hřbetu spadla velká tíha. Já nemohu najít Majan, řekl tiše. Hrozně mi schází. A pořád se sem vracím. A doufám, že se objeví. Změnila mi život. Všechny moje nynější myšlenky vycházejí z toho, co mě naučila. Ona je důvod, proč jsem v sobě našel takový mír. A chtěl bych ti ho celý předat. Dívala jsem se z okna budovy s názvem Food do temné noci Andských hor. Davide, řekla jsem. Cokoliv bych řekla o tom, s čím jsem se tady nahoře setkala, by bylo upřímně řečeno úplné klišé. Vstala jsem od stolu a šli jsme nízkým průchodem do našeho hotelu. Ale děkuji ti, Davide, řekla jsem. Děkuji, že mi věříš a že mi to všechno vyprávíš. Jeho ruka mi jemně stiskla rameno a ve tmě měl jeho hlas hrdelní zvuk. Brou noc, řekl. Ať tě blechy štípou celou noc. Políbila jsem ho na tvář a vešla do svého temného a zatuchlého pokoje a ihned jsem usnula, protože, abych řekla pravdu, bála jsem se zůstat vzhůru a přemýšlet o tom, co se to vlastně děje.